tištěné nebo elektronické návody skoro nikdo nečte. Když se zeptáte dětí, kde hledají dneska návody, tak jeden z prvních zdrojů, který vám řeknou, tak je YouTube. Hledají prostě videonávody. Říká se, že jeden obrázek vydá za tisíc slov. No a já si myslím, že můžeme i klidně říct, že jeden screencast vydá za milion slov. Jak takový screencast udělat? Tak v předcházejícím videu jsme si ukázali nástroje, kterými můžeme screencast vyrobit. No a teď několik takových typů, triků, metodických poznámek, které platí univerzálně. V první řadě ten screencast je potřeba předem naplánovat ten čas, který budete trávit s tím, že si to všechno vyzkoušíte, tak se vám stonásobně vrátí, protože nebudete muset potom screencast předělávat třeba, protože vám nějaké dialogové okno vyskočilo mimo tu oblast, kterou zaznamenáváte. Takže první moje rada je, určitě si zkuste ten postup, který budete chtít ukazovat, na nečisto. Zkuste si to třeba třikrát, čtyřikrát a pak teprve se puste do screencastu. Další věc, velice užitečná, je, když nahráváte jenom část té obrazovky. Hodně screencastů je v tom, bych řekl, až tak trošku kontraproduktivní, že sice nahrajete krásně dění a celé obrazovce, ale uvědomte si jednu věc, těch informací, které nahráváte, je hrozně moc. Ti uživatelé nepotřebují vědět třeba, já nevím, kolik je hodin, jaké další aplikace máte otevřené. Takže je dobré zvolit takové řešení, které vám umožní nahrávat jenom nějaký výřez té obrazovky. To umí třeba i ten PowerPoint. Takže tady asi není problém. Další věc, taková metodická poznámka k tomuhle. Když nahráváte jenom výřez obrazovky, tak snižujete šanci, že nahrajete něco, co nechcete. Třeba nějaké osobní údaje, můžete mít někde otevřený nějaký chat nebo tak. Tak, jak už jsem říkal, je dobré si to všechno projít. A sladit. Takže vidíte, že já tady třeba nahrávám část obrazovky a než bych ten screencast chtěl poslat do světa, chtěl bych ho začít nahrávat na ostro, tak bych si to měl pěkně porovnat, vyzkoušet, jestli všechny ty dialogy se otevírají v té oblasti, kterou zaznamenávám a tak dále. Tak, teďka dělám něco, co dělám dost na schvál. Vidíte, že tak dost jako chaoticky švihám myší. Jo. E to je první věc, kterou vždycky jakoby uvidíte u těch amatérských screencastů, když tím někdo začíná, tak má pocit, že on už to jakoby dokonale všechno umí a že, že stejně rychle, jak to dělá on na tom počítači, tak stejně rychle to potom zvládnou ty diváci. Je pravda, že výhoda toho videa je, že si ho můžete pustit třeba desetkrát za sebou, ale i tak vám bude ten divák vděčný, nebo ten student vděčný, když to bude všechno plynulé a pomalé. Ale tohle vám vůbec nemusím vysvětlovat, protože jste učitelé a víte, co to znamená někomu něco vysvětlit. Takže pokoušejte se opravdu pohybovat plynulé a pomalu. Je to ze začátku strašně nepřirozená věc. Bude se to muset učit. Stejně jako se budete muset učit možná trošku zpomalit svůj, s, s, své tempo hlasu, své tempo výkladu. Čím je to takové plynulejší a pomalejší, tím bych řekl, že ten screencast může být lepší. Takže opravdu nešvihejte tím kurzorem, pomaličku, klidně můžete i komentovat to, co zrovna děláte, takže já bych třeba mohl říct na kartě vložení, najdeme tlačítko obrázky a najdeme tam také tlačítko snímek obrazovky pomocí kterého můžeme vytvořit i výřez. A takhle nějak by ten můj screencast mohl vypadat. Možná jste si všimli, že software, který používám, mi to ještě trošku usnadňuje, že mi zdůraznuje kurzor myši, zvýrazňuje a zvýrazňuje mi klikání. Takže to je taky docela užitečná věc, když už nějaký software volíte, tak si zvolte takový, který vám dokáže zvýraznit kurzor. Tak, teď to přesně vidíte, co se stalo. To okno Excelu mi vlezlo mimo ten screencast. Ale to se vůbec nic neděje. Pomalu, plynule ho přetáhnu a začnu o tom mluvit. A asi dle mého názoru nejdůležitější rada na závěr. Vůbec nevadí, když se přeřeknete, nebo když vám to v tom screencastu nejde na poprvé, nebo není to dokonalé, když se vrátíte. Přeřeknout se je naprosto normální a lidé vám to odpustí. Jo, opravdu budete možná až překvapeni. Možná, když se podíváte sami na některé screencasty, které vám přijídu dobré, tak ani nezaznamenáte, že se ten člověk přeřekl nebo že se opravil. Víte, myslím, že i v současné situaci platí, že. Čas je asi to nejdražší, takže než něco 20krát přetáčet a doufat, že to budete mít dokonalé, řeknu vám, nebudete to mít dokonalé, tak je lepší to prostě udělat třeba rovnou na místě, ten přeřek opravit a prostě jedete dál. Nic se neděje, při běžné výuce to děláte, také prostě se opravíte a jedete dál. Tady nejde o to, že bychom vytvářeli nějaký profesionální obsah, který bude vysílat, já nevím, televize. Takže to je úplně jedno, je to naprosto přirozené a je to běžné a lidé vám to odpustí. Co už lidé odpouštějí hůř, tak je kvalita zvuku. Takže je dobré zapracovat na tom, co nejvíc, mít dobrý mikrofon, být v prostředí, které není hlučné. O tom budu mluvit v některém z následujících videí, až si budeme probírat ty technické požadavky. Ale teď se vůbec nebojte, nahrávejte screencasty třeba na notebook, někde v nějaké tiché místnosti a pokud můžete, zvolte software, který vám umožní zaznamenávat i zvýraznění kurzoru. Tak, ani nevím, kolikrát jsem se za dobu tohohle videa přeřekl, nebo kolikrát jsem se musel nějak opravit. A možná jste si toho ani nevšimli. Držím vám palce a ať vám to jde.